Krásný víkend vám přeju. Máme tady víkend ve znamení karty Spravedlnost. Bude přát všemu, co potřebujeme v životě srovnat, najít, opravit, vidět. A bude nám také víc ukazovat, kde případně tu nerovnováhu máme, což se může dít, zdá se, formou nějakého nostalgického vzpomínání. Tisknění za něčím, co už není, nebo tady můžeme potkávat lidi z minulosti, kteří nám něco připomenou, nebo náhodou nacházet staré filmy, já nevím. Taková drobounká třešinka od někud z minulosti, která může nečekaně v nás vyvolat nepříjemné pocity stesku. Ale řekla bych, že to je tesknění nebo nepohoda za něčím, co už není nebo nikdy nebylo. A tady bych možná připomněla i takovou tu zvláštní věžbu ze začátku týdne, kde nevím proč, ukazovalo se mi, že ta řešení zapeklitých situací jsou vpravo. Možná jsou to ta prava, ta jednoduchá. Ta, kterým prvotně dáváme přednost. Možná ve zdánlivé drobnosti, v něčem, co už máme po pravé ruce, co spatříme tu nebo někde jinde, když otočíme hlavu vpravo. Těžko říct, ale obecně už to o víkendu ty smutky vadí a dá se říct, že pokud nám bude v tyto dny něco líto, tak je asi vhodné to nechat za sebou. Rozhodně se v tom nějak vědomě nerýpat, není to řešitelné. Je to jen teatrální vňukání nad něčím, co se nyní fakt vyřešit nedá. Je to jenom závan starého smutku. A o to víc bych tohle tak jako upozadila, protože naopak ten víkend přeje obrovské energii růstu, přeje dodělání restu, poctivé práci, která by měla jít skvěle od ruky. Všechno, co potřebujeme upevnit v životě, anebo také začít nebo dokončit, rukama, hlavou, je to mincová energie, takže se bude dařit všemu, co potřebuje prakticky opečovat. To nám bude už neskutečně růst v tyhle dny před očima a ponese to skvělé výsledky. Takže, abych to zkrátila, nefňukat nad hloupostmi, ale uvolnit se a dát se do práce. Nechat za sebou cokoliv a udělat tlustou čáru a s chutí se dát do něčeho nového. Řešit věci jednoduše, jasně. Nenechat se stahovat emocemi, ale vládnout svému víkendovému životu vůlí a chutí do práce, do řešení, do čehokoliv. Možná ani nebudete tušit, do čeho se nakonec s chutí dáte během víkendu. A právě ta chuť a pak ta úleva a příjemná únava i nabuzení v jednom po vykonané práci. Tak právě tohle vám přeju. A sama se na ten víkend těším. Tak si ho užijme.